Dámy a pánové, tady je Pavel Podborský. Maty, pozdrav. Tak můžeme jít bojovat? A teďka už je to mnohem lepší, když si nemusíme psát, že? Je to lepší. Tak jako tak to chceš dělat, když nevíš, jak to funguje, ten WhatsApp. Ale jako já jsem to nevěděl. A Maty, a co jsi za i zítra natočil video? Co zítra natočíš další video zítra? Jo, takže dámy a pánové, zítra vyjde nové video i s Čendou, že? Já tak bacha, jo? Jo, umřel jsem, jo? Nevadí. Já se asi vyměním postavu, jo? Co bys mi tak doporučoval za postavu? Víš, jak je takový ten párek? Tak víš, on ti dokáže i vyhýlovat tebe? Dokáže, totiž. Má si vzít tady tohoto? Ale není špatné, já jsem s ním dokázal vyhrát hodně zápasů. Dobře, já musím se podívat, co tam máš. Ne, já jsem to nechtěl. Jsou zajímavý postavy. Abych ti doporučil asi tady tohoto. Tak on je docela OP, jako. Víš, jak... No, já ho bohužel nemám, protože jsem na ty Vánoce jsem dobře ve sás nehrál. Ale nevadí. Ale víš, co mě upřímně přijde? Že mi to... že mě spíš přijde, že my se spíš jako bavíme, že se natáčí videa, to nevadí. Takže když tak, dámy a pánové, když tak nás za to nesoudíte, stejně natáčíme teprve chvilku na YouTube, že? No tak na to kašlu. Na to kašlu, že? Já vidím. Jsem slepoš. Ale... Už natáčíme přes 3 minuty. To celé letí, co? Ale dávám asi k tomu videu asi tak 3 minuty, tomu, za 11 minut, co myslíš? Protože ono to už potom totiž bude zabírat 2 giga, tak už by bylo nepříjemný zabrat už na svůj starý, že? Au. A tady to měla mega štve třeba. Ještě ne. No, asi už to se. A škoda. Zrovna když jsem nebyla ultimka, jak můžu dělat vidět. Upřímně jedna věc je neuvěřitelná. Tak koho si mám vzít? No, Edgar, to možná mě někdo napadá. Mám otázku, mám si vzít Rika nebo Boua? Bou, dobře. Ubírá nějaký 3000, jo? Jo, tanka. No, já už říkám tank. Ale kámo, my už natáčíme přes 5 minut. No, my ukazujeme 4 minuty 58.
No už je to 5 minut, přesně. To hodně rychle letí. Jo, můžem potom. To můžem zahrát. No dobře. Jo, když tak to máte zajímalo, tak mám když tak klidně, tak mám 2 legendárky, které tam můžou jít do toho. Au. Hej, ne Switch! Toho já mám zrovna Switch, že? Tam vypadni od něj. Switch, já ho mám a není to žádný ozezávátko. Jediný co? Jo. Já teď řeknu, tam Switch má tu nevýhodu, že jak, on má sice sílu, ale za to se hrozně pomalu nabít. No. Já se můžu vyhýlovat. Hýluju se, mám kolem půlky. Ty trošku odlítl. Já jdu pryč. Ale na to vyhrajeme. Ale už když vyhrajeme, jsme na 3. místě. Aspoň 3. než 4. Co to je? Maty. To jsem to slyšel. Jo, u tebe. Jo. Asi 2 sestry. Vadí. Ne. To si děláš ze mě srandu? No, aspoň 2 místo, ne? Tak teďka bude na ty ankety. Já taky. Víš, mě úplně přijde? Co myslíš? Jo. Mám ten Starbuck, nebo tady ten, víš to. Ankety. Upřímně to neuvěřím, už natáčíme přes 8 minut. Nebo, Matej, a co myslíš? No, jako... Mám si říct třeba toho Fulče, Paula, Rika, Pavola, Elzima, Edgara, nebo já si asi vezmu Edgara. Já jsem si vzal ale jo, kámo, když tam mám jednu věc od tebe. Když tak nejdi mě za to, že jsi problém, protože já tam dělám něco jiného, víš co, že? Jo, já ho vidím. Umřel jsem. Jo, nevadí. Budeš pořád až to jít knockout. Já ho vidím. Já ho vidím. Ne, Leon. Kámo. Tak jedno, no. Matej, víš, co jsem se rozhodl? Dneska to třeba zdelšíme, to video třeba zdelšíme. To není třeba dvojnásobek. Takže 22 minut. Takže dámy a pánové, jestli chcete ještě jednou tak dlouhý video, tak to dejte aspoň odběr a like, že? Matej. Dobře. Takže dávejte lajky a odběry, protože zrovna zabrat 4 giga nebo 2 jako každý den není úplně sranda, že Matej?
Takže ano, ano, a jednou z vás vybereme. Upřímně, ale boj, jo. Koho se mám teda vzít? Mám si vzít svá Rika? Rika? Jo, aha. Leon? Tak, tak tu co máš. Dobře, dobře tady, Fenka. Asi nevím, já si asi potom budu asi kupovat, nevím, asi tu... Co? Jdem bojovat. Ale upřímně musím ti říct jednu věc. Máš dobré jméno. Jo, jo. Ne, kámoši, přestaň. Jako, tvůj fan mě chce zabít můj vlastní brácha, no. Já zabil jsem kill mám. Dal jsem kill. Další kill. Edgar má ultimku. Já vím, jsem taky byl to. Au. Já jsem umřel. I'm hypercharge a ultimku. Takže... nevím. Bohužel, ale zase jsme prohráli. Víš co, jsme se nehrál. Já si asi nebudu brát Edgar, protože na mě Edgar by jak je vylevelovaný, tak na nás chodí silní soupeři. Tak já si třeba vezmu toho Rika, já si vezmu třeba Rika. Jo, to mám taky i se skinem, nevím, jo. Tak já nevím, já si to, jo, to Rika. Nějaký solo ping, nebo nevím, nějaký sama je. Maty, zkus si tipnout, jak už dlouho natáčíme. Ne. Víš, jak dlouho? 13 minut a 10 sekund. Ne, nevím, teká se mi to, sorry. Tak jo, už dobrý. No. Tak. Jo, teď už. Jako děláte si mě... A ještě nevím, nemám internet, nebo já nevím. Ale mi to ukazuje, že mám plnou Wi-Fi. Halo? Jo, slyšíme se. Nevím, jak mi teďka nechtěl jet internet. Co? Jde mi za Rika? Docela? Jo. Já teďka se trochu vymíluju. Já mám nějaký hrad upřímně na Rikovi, jo, když tak. Pojď nějaký hrad, už nevím, který si to dělá, ale nevadí. Ne, mě zabili. Sherry? Co to bylo? Já se juju. Málo, ale. Maty, zásadně to podám si to pohráváme.
Zachránil jsem nás, já jsem nás zachránil. To je dobrý, ne? Jo, aspoň, já vím, ale zase pořád mají, zase nemají pořád bylo. Za to. Já jsem nás zachránil a potom zase to nabral. Hej, teďka to nabrali my. A to jsem dostal. Já tady střílím. Já se mi tady vystřílel, jsem jiná kombíčka. Sice jsem umřel, takže jsme 2 gemíky, ale tak 2 gemíky. To je nic. Tak výhra. Matej už tady 16 minut. Ale vadí. Tak, takže státí. Nějaký Onyx se tam má hrát. Se mnou. To mám ho vzít? Tak jo. Ještě hraju, já budu se ještě hrát. Tak. Jo, Matej, a když tak zítra zase budeme spolu hrát zítra, jo? A jak to mám pojmenovat toto video? Druhý díl. Brawl Stars. Brawl Stars druhý díl Brawl Stars s Matyášem a s Pavlem Podborským. Já tě mám pojmenovat si Matyášem. Docela odolali. Au, ne? Jau, jsem umřel. Já jsem si zase neuvědomil, že je knockout, já nevím, já tady na tohle mám slabou stránku. Dobrý. A jo, tam si ty. A tady upřímně, já tady toho druhého poslal, to našeho teammate mám taky. Já vím, takhle. Kámo, já nevím, co se děje. Upřímně. A víš, jaká je ta dobrá věc, že i když umřeme, tak asi máme dobré šanci na výhru. Tak je kam šel? A na ty. Nepůjdeme do středu, jo? Do středu ani ráno. Poslal jsem na menší útymku. Maty, ty jsi umřel. Jo. Tak asi poslední kolo bude prohra, že? I když. Nebo? Juhu! Je! Tak, Maty. Tak. Asi tak čau, Maty. Mám to típnout, nebo ty to típni?